Raz, dva, tři, pět, šest, sedm. Raz, dva, tři, pět, šest, sedm. Pravá nahoře. Raz, dva, tři, pět, šest, sedm. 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 Musíme ještě do zvany. Raz, dva, tři, pravá nahoře. Pět, šest, sedm. Raz, dva, se kouknem. Já prostě musím. A raz, tři, pět, šest, sedm, raz, tři, pět, šest, sedm, a raz, dva, tři, pět, šest, sedm, raz, dva, tři, pět, šest, sedm, raz, tři, pět, šest, sedm, a raz, dva, tři, pět, šest, sedm, raz, dva, tři, pět, šest, sedm. A potom byla, jo, ta fibra, ta protáčící, raz, tři, šest, sedm, a raz, dva, tři, pět, šest, sedm, a raz, dva, tři, pět, šest, sedm, a raz, dva, tři, pět, šest, sedm, zkusíme ještě do druhé strany, pět, šest, sedm, a raz, dva, tři, pět, šest, sedm, a raz, dva, tři, pět, šest, sedm, a raz, dva, tři, pět, šest, sedm, jo?